Vážení a milí hosté, dovolte mi, abych vás to nejsrdečněji přivítal v tomto krásném, nově zrekonstruovaném prostoru v sále Kulturního domu Hříb na druhém veřejném vánočním koncertě žáků hudebního oboru Roudnické základní umělecké školy. Určitě mi prominete, že si teď na několik vteřin, co vás přivítám, sundám respirátor, aby se mě lépe mluvilo, abyste mě rozuměli. Jsem moc rád, že se tady můžeme vidět nejenom zde v tomto kulturním domě, ale vůbec, že se můžeme setkat my jako škola, jako vystupující, účinkující a vy jako publikum. Včera jsem to říkal návštěvníkům v Galerii moderního umění, že je to přesně 2 roky, co jsme měli poslední vystoupení pro rodiče, takto, jak se říká, face to face, a nemusíme k němu využívat webovou kameru. Je pochopitelné, že musíme dodržovat veškerá protiepidemická opatření, ale i tak jsme rádi, že můžeme se sejít v této komorní atmosféře, o tom, co bude možná rodinné a příjemné, a že naši žáci nemusí předvádět to, co se naučili, pouze přes monitor, což je vždycky trošičku demotivující, je to jenom jakýsi náhražkový způsob toho veřejného vystupování. Pevně věříme, že už se nám nikdy ten školní tvrdý lockdown nevrátí v té podobě, jaký jsme ho zažili, a proto doufám, že tenhle ten koncert před Vánocemi zažehne i takovou jiskřičku naděje v lepší časy. Přeji vám hezký poslech a celý příjemný večer.
Thank you.
hosté, jdeme do finále, čeká nás už jenom závěrečná pecka, a to pecka doslova. Slyšíme ještě jednou bicí, tentokrát s doprovodem. Já jsem včera v galerii, někteří vím, že jste tam byli, sliboval, že dnešní koncert bude jiný než ten včerejší, protože my vždycky do galerie dáváme taková ta čísla, řekněme, vážnější, klasičtější, a sem do tohle modernějšího prostoru právě dávám takovou tu hudbu populární a non-artificiální, takže věřím, že si to závěrečné číslo také vypadáte. A než dozní poslední vystoupení, dovolte mi, abych se s vámi za celou naši školu rozloučil a poděkoval vám za to, že jste si udělali před vánočním čas na to přijít se trošičku tady kulturně poznést. A také bych vám chtěl popřát, abyste ty svátky, které nás čekají, abyste strávili co nejlépe, v klidu, v pohodě, hlavně ve zdraví. Přeji vám hezký zbytek večera.